Čau lidi, máme noc, vítám vás dalšího videa a dneska tak si splníme svůj sen a jednak se vracíme k sérii Car Simulator 2, no tak jsme si koupili tohleto bílý auto a tohleto a já si myslím, že bychom to dneska mohli posunout na vyšší level, poodemykal jsem si tady nějaký mise, takže teďka můžeme už si kupovat normálně auta. A já mám plán takový, že já si potřebuji ujistit, jestli je tady někde, může tohle, jo, nice. OK, já mám to předala opět blueprintu, paráda. A já mám takový plán, že tady ty dvě auta prodáme a dostaneme za to ještě peníze, takže pohoda. A pak si koupíme ještě nějaký nový auta, takže OK, takový je dneska plán. A já asi první pojedu prodat. Tohle je, jinak tady v té hře je nový update, což je hrozně cool. Třeba tady můžu vypnout motor. Jo, je to hrozně cool. Tak. Ježmarja, já si to budu muset dát na... Ne, kde to bylo? Tady. Traffic density dám na nulu. Takže já mám takový plán, že tohle, tyhle dvě auta, to bílý a tohle, tak prodáme. A koupíme si za to nějaký prostě dvě další. Takže, OK, takže já tyhle dvě auta, takže až budeme na místě, tak se vám ozvu. Takže zatím čau. Takže OK, už mám prodáno obě dvě auta. Máme 828 tisíc, což jsou neskutečné peníze. A já mám takový plán, že teďka pojedem do nějakého dealershipu. Takže OK, já se podívám, co tady jsou za dealershipy. OK, tady máme první. OK, tady nějaký bavorák, tady je nějaký černý bavorák, nějaký ještě další bavorák, ten vypadá docela cool. OK, co máme dál? Pak máme tady nějaký, tady Lambo, ale to je bohužel za to, jinak to nic není. Pak tady máme ještě nějaký bavorák, taky nějaký bavorák, to je docela dobrý, ale OK, asi ne, jo, to tak. Tady asi taky nic. Potom tady, OK, tady Audina, tu si možná koupím, ale já se dneska chci zaměřit na tenhle ten, kde je dána pánové tady ta Tesla a je tady i Audina elektrická, takže na to se dneska chci zaměřit. A takže OK, já to udělám tak, že asi pojďme první koupit Teslu. Já jsem úplně nedočkavý, až budu řídit Teslu. Já už jsem jednou řídil tady v té hře, ale jako, no. Teď si to víc užiju. Že jsem měl mod, kde jsem měl neomezeno peněz, to už jsem vám ukazoval. A teď se vracíme zpátky do normálu, kde se normálně musíme vydělávat peníze a tak dál a tak dál. Já bych mohl vypnout motor. Mě to vždycky nastartuje znovu, nechápu proč. Tak. Ok, takže koupíme si Teslu, no jo, už tady na nás čeká. 361 tisíc, OK, mě to nezajímá, kupujem. Ach jo, ty peníze, ty vogo, jak najednou. Počkat. Oh, ježiš, kámo, tak tohle je hustý. Můžeme i driftovat tady s tím autem, ale. Kámo, tak to je něco. Mám nápad, můžeme to jít i vytunit. Kámo, tak tohle je na max, úplně dobrý. Sledujte. Jak dám drifta. Počkej, dám tady drifta? No nevím asi. Pojď. Jaký hezký drifta, pojď. Koukej, nevadí. Vypneme driftování. Takže OK, jinak doma, tak teďka mám tohleto a tuhle tu Teslu nádhernou, kámo, počkej, jak to svítí vlastně. OK, a jak to bliká, tak, jo, taky to má takovýhle stylový blinkery, ty vogo.
OK, má to v sobě docela dost baterky, ale mě zajímá, jak se to nabíjí. Mě fakt zajímá, jak se tohle to nabíjí. Takže OK, pojďme na nějakou random, počkej, kde je nejbližší nějaká... Asi tady nahoře, OK, tak pojďme sem nahoru. Samozřejmě tohle to si vytuníme, tohle to samozřejmě nenecháme jen tak. Ježišmarja, trošku znepokojivý zvuk, ale tak OK. Takže OK. Mě zajímá, jak se tohle to fakt nabíjí, protože... Čekaj, dáme blinker. To se nenabíjí, ten má je tady. OK, na které straně mám na tady ty, že jo? Jo. Takže musím tam zajet takhle. OK, ale počkej, poprvé nabijím Teslu tady v té, nebo ne poprvé, ale nabijím prostě Teslu tady v té hře, to je hrozně cool. Tak. Mě tady nějak se ztratily ty tlačítka, vůbec nevím. Třeba tak, OK. Čekej, já mě ještě zajímá, jak tady je to auto, jako OK, můžu si sednout dokonce. To podle mě minulým tam nebylo, že jsem si ten mohl sednout na zadní sedačky. Takže OK, teďka nebudeme řešit žádný zadní sedačky, zavřeme to. Nemáme tam ještě ani SPZ, takže musíme SPZ tomu dát. A čekej, jak to vypadá vepředu. Jo, klasický kufr, prostě elektrický auto, takže... OK, takže počkej, jak se to tady... Počkej, let. Tomu nějak ne to? Jo, a! Dobrý, dobrý, OK. Ká to chci vidět. To prostě nabíjím Teslu, kámo. Hej, cool. Trvá to pomalu jako normálních těch. Takže máme nabito, můžeme jet. Mohli bychom se svíst i v interiéru, protože... Wow, počkat, já se na to... Počkat, já si schválně zapnu damage, no... OK, já si schválně zapnu damage, aby jsem fakt jakože neboural nebo něco. A ten zvuk je taky cool. OK, ale ještě mě napadá, že bychom si mohli koupit ještě nějaký auto. Zase z toho, nechci udělat Tesla Model X. Chci, aby to bylo S, takže to nebudeme nějak extra zvyšovat. Ještě jsem chtěl říct, takže nebudeme to nějak extra zvyšovat, že chci, aby to byl Model S a ne Model X. Tak hele, já se ještě jako porozhlídnu tady. Jak tady chodí, prostě rozumíte mi, prostě jak tady. Takže oko, zavřeme. OK, takže počkej, tady máme nějaký, OK, to neřešíme. OK, tohle je cool auto, hej, tohle to až budu mít 100 tady těch věcí divných. To si koupím. OK, máme tady Audi prostě nějakou Audinu. Teda Audi get, myslím, že to je GTR, teda ne, počkej, co to kecám. E-tron, tohle je Audi e-tron. Je to hrozně cool auto, ale taky elektrický. Počkej, tohle to je nějaký, OK, nějaký Ferrari, já si nevím. Tadyhle to, OK, to neřešíme, ale tohle, počkat. Tohle jako offroadový auto by mi vůbec nevadilo. Jak se to jo, takhle. Ale tohle jako offroadák. Tohle to by mi vůbec nevadilo. Pak tady mám samozřejmě Teslu. Nebo pak tady máme ještě Porsche. A to vypadá taky hodně cool, jakože co si budem. Hele, já nevím, hele, já nevím, hele. Počkat. Ještě... Asi nějak žádný.
Ale zkusíme to nějak vytunit tohle. Takže OK, všechno vytuníme na max, jak můžeme. No počkej, tak to se, tak jsem to zase nemyslel. Ale OK, máme limit do 400, no tak nevím. Ale máme limit do 400 tisíc a potom se budu muset najít nějakou kvalitní misi za hodně prachu. Že stále mi tady zbývají ještě nějaké tady ty, kde mám ty hvězdičky, to znamená, že to jsou prostě mise, za který dostanu hodně peněz. A já mám peníze rád, takže... OK, tohle to samozřejmě přebarvíme, protože kdo kdy viděl modrou Teslu, jako tmavě modrou, ale takhle světlené, to co mi moc nelíbí, takže rozhodně to hodíme do jiné barvy. Takže, ale nejdřív tady uděláme tohle, všechno tady vytuníme, jo, jasný, všechno tady vytuníme. Jo, takhle to kupovat nebudu. Ježiš, ty peníze. Kamo, ne, mně nevystačí peníze ani. Počkej, víš co, já nebudu tu mít brzdy. Kamo, ne, já nechci, aby mi vyfičeli na tomhle tom všechny peníze. Dost, já už nechci, dobrý. Tak okej, tak ještě vytuníme možná brzdy trošičku. Kámo, stačí ty vole, stačí. Si myslím, že stačí, kámo. Počkej, ještě je SPZ-ku nám přece jinou. Takže nebudeme s playerem jezdit. Co si pojmenujeme SPZ-ku, dáme tam třeba, nevím. Co bychom tam mohli dát, já nevím, jakou. Dáme tam třeba EL1. Nějaký random číslo, třeba. Tak, 82, nevím, třeba 2023, aby jsme tam měli takhle. Ježiš, a kámo dost, já už jdu vydělávat tohle stav. Ječkej, ještě to přebarvíme a jdeme do toho, protože tohle. Tak mě teďka, ježišmarja, kámo. Dobrý, takhle my přece nechceme, tak. Počkej, já vyzkouším schválně. Ježiš, to jede jako blázen. Počkej, vyzkoušíme schválně. 3, 2, 1, teď. Kámo, tak to je dobrý tohle, ale. Sleduj to, že prostě. Nice, kámo. Tak to je silný to auto. OK, takže přebarvíme to hezky. Kámo, matnou, fuj, kámo, to je hnusný, jakože, ale... Ne, dáme to možná do nějaký... Možná, kdyby jsme to mohli dát do šedý. Šedá by mohla být taková, jako... Takováhle šedá dáme. Dáme, že takovouhle šedou. Sedmnáct tisíc, to se podělali. Nevadí, ale furt lepší než tam ta hnusná. Tak pojďme to zkusit. Tak jo, jdeme to zkusit. OK, tohle vypadá hezky, ale dobře to vypadá. Jej, počkej, jsem se zapomněl vypnout, kde to je Dear Trader, počkej. To mám na nule, tak proč mám špinavý, sakra? Počkej, to jsme si... Teď ani nemám zaplay, počkej. What the fuck? Počkej, no tak... Zapneme drift mod. Nepřežiju ani vteřinu. Tak teďka ty vogo si pořídil, teď jsem si pořídil fakt skvělý auto, jako. Ty kámo, what the? Co to je? Ne, oni mi zabaví Teslu. Ne. Kámo, ne, počkej. Sakra, parking lot, kámo, ne. Oni mi teďka musím platit. Ne, oni mi teďka zabavili to auto, protože... Do prčic, blbý policajti. Ale nevadí.
Nevadí. OK. Co? Ježíši Kriste, kamo dost, já už nechci platit. Ještě je tak hnusný platit. Jsme po flexi třeba na hnu, aha, to radši ne. Zkusím si s tím plnit nějakou misi, kámo. Ví, ten interiér je na max. Ale zkusíme splnit třeba tady parking, jako víš co, že? Ok, na 14 tisíc, to není špatný. Nebo jako je to špatný, ale... Ok. Ok, takže máme 3.20, ok, máme 3 minuty 20 na tohle. Ok, hlavně pomaličku. Dobrý, tady jsem to málem nedal. Dobrý. To je těsný, počkej. Tady nikdy nemůžu naladit, kolik správně chci jet. Sakra, něco jsem hitnul. Ne, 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 ne. Prosím, vejdi se tam. Ne, on se tam nevejde to auto. Ne. Do prčic. Kámo, no tak. Hej, ale já fakt nevím, jak se tam mám vytočit, protože tohle je fakt jako... Já mám 53 tisíc, Ježíši Kriste, ne. Proč? Ještě jsem se nekupoval žádný jiný auto, protože bych se nedoplatil. To tak bolí ty peníze. A to je ve hře, to není, dámy a pánové, ještě ani v Realu. Real Madrid. Okay. Ale počkej, počkej, já nevím z který strany. Ne! Bacha, tady na tohle, dobrý, dobrý. Počkej moment. Ale... Tak jeď. Dobrý, stůj. Počkej, počkej. Počkej, počkej, počkej. Tam to? Co? Mám to? Ne? Tak to sakra je. Co to jako je? Bacha, bacha. No, konečně. Zadriftujem, ne, tak nezadriftujem, protože zase máme debilní okamu. Ok, dámy a pánové, takže já tak uvažuji, že tohle to bude pro dnešní video všechno, ještě si tady zadriftujem samozřejmě. Proto jsme tady. Jenom se to má z první osoby. Oh, no tak to bylo silný. Počkej, že nemám, doufám, na sakra, to se vypnu. Oh, to byla rána. Říkám, doufám, že teďka nepojede policajt, jinak jsem v prv. OK, vypneme si. Zkusíme vytáhnout maximum. Kámo, ty světla úplně jak zářej, když jdu. Kož si teďka je policajt. Když se teďka jede policajt, tak jsem fakt v háji, ale jakože šíleně. Musím fakt dávat pozor. Jedu. Takže OK, tohle to video, nevím jak dlouho má, ale já si myslím, že tady takhle bychom to teďka mohli ukončit. A já se teda těším s vámi u dalšího tohle podobného takového videa ze série Car Simulator 2.
OK, takže nezapomeňte hodit odběr a to bude pro dnešní video všechno, takže zatím čau.